Evre, bohužel skvěle rozjetý zápas jsme nedotáhli do vítězného konce. Co se stalo? No, podle mě tam jedna taková šmudla 27 před konce, no, podle mě se to vůbec nezasloužili vyhrát, my jsme se zasloužili aspoň bod za ten výkon, jak jsme bojovali celý zápas a je to krutý, no. Jsi vlastně dal gol v přesilovce, můžeš popsat pro diváky, kde tíž TV? No, tak my jsme něco zkoušeli na tréninku a konečně to vyšlo a když jsem dával teda gola, tak už jsem myslel, že aspoň bylo nějaký bodový, no, když jsme vedli 2-0. Čeká nás ještě jeden zápas venku, jestli se nemýlím, v Plzni. S jakým výsledkem z Plzně byste byli spokojení? No, určitě tam zase předvést ten výkon a každý bod berem, určitě venku se body jsou do plusu a strašně by nám to pomohlo. Já jsem viděl, že někteří hráči dneska odjížděli s bolestivými grimasami z ledu, jsou všichni v pořádku nebo je někdo zranění? No, nevím, jako vím akorát, že Hořák dostal nějak někam do dolní části těla, ale jinak jako myslím, že jsou všichni fit, no. Mně se to samozřejmě hodnotí špatně. My jsme minulý kolo po dobrém výkonu vyhráli v Liberci, tak protože hrajeme třikrát venku a ještě jedem do Plzně, tak jsme na to chtěli navázat. Myslím si, že se nám to povedlo, že jsme byli důstojným soupeřem. Samozřejmě Sparta měla malinko víc ze hry, ale nevytvářela si ten tlak, jaký tady ona dokáže vždycky udělat. A v podstatě jsme se dostali do vedení 2-0. Bohužel takový dost rychlej gol jsme dostali na 2-1. Šli jsme teda do třetiny s vedením o gol. Myslím si, že skoro tu třetí třetinu jsme odhráli nejlíp, bohužel ze dvou protiútoků. Nechci říct náhodných, ale trefili to prostě do horní části branky a jedeme asi tady smutnější odtaď, než šel Třinec, který tady dostal 8 gólů. Ještě bych k tomu přidal, že asi ta přesilovka 5-3. Měli jsme minutu, což je hodně, to se vám v sezóně moc krát nepovede. Bohužel jsme to nesehráli dobře, ještě jsme šli do vyloučení, takže si myslím, že to mohl být taky důvod, proč jsme nepřidali třetí gol a mohli jsme si vůbec 3 body, takhle nemáme nic.